Krásná, když svítá. Hej, dáme 5 Harryho Pottera. Je robot. Pojď do velkočku. Bez porce 50 milionů, nechcete se dělit? Aby já. Čenda, budulíku, já tě dojedu. Kurva, dětku obluj. Lupiči, loupežníci. No? Lupiči a loupežníci, než můžete přilepšit. A jak? Chyťte je, svažte je, mučte je, jasné? Jasné. Jasné. Na svá místa. Dobrý den. Ne, už padni. Čendo. Jo, to víme. Nakaž ho? To je hrabošek v terénu. Na takovýho krtečka jsem toho nevím. Za dvotačko. No, já mám ještě 2 tam mám, no tady mám 2. Hej, Jaro, ahoj. Hej, netoč to, mě se chce čurat. A, tady máš kormidlo. Pojdu, nepůjdu. Jo, já mu dám ještě do ruky. Já to mrdám. Ty máš tu skýnku od Ferneta, Jej. No, na stole. Já mám ještě skýnku od Ferneta, chci? Já nechci sklinku od Ferneta. Já už jsem od včerejška nic nepil. Já jsem čistý jak slovo boží. High five, děti, tohle doma nezkoušejte. Jdem, sprajta se mi prdel. Kurva, jasánek! Mně se zdá, že se vám nechce dělat. Pičo, vole! Hej, se to nebaví, už mi tak paště, já se pustím vole. Hlavně se neho...